Dobrý den, hejničtí a všichni ostatní. Blíží se advent a tím samozřejmě začíná i rozsvěcení vánočního stromu. Tenhle za mnou, který tady je, hejnický, živej, který roste tak, že už se nám skoro nevěde ani do obrazu, tak bude příští týden nazdobený a v Hejnicích se rozsvěcí vánoční strom již v pátek 25. listopadu. Po dvou letech se akce snad uskuteční tak, jak to bylo dříve, takže začínáme v 16 hodin pro děti pohádka v kině, cesta do tvoj zemí, ano, umím r, ale je to tvoj zemí, česká pohádka. Změna je v tom, že v 17 hodin tady na tomhle místě na pódiu bude zhruba hodinový koncert kapely The Fireflies, takže pohodově písničky přijedou zahrát, můžete teda přijít už dřív na to občerstvení, na svařák, na teplou grilku, na teplej čaj, pro děti bude samozřejmě tady čaj a vánočky zdarma. 17.45 start lampionového průvodu od kina, půjdou po Hejnicích, povedou je anděle, takže 17.45 u kina, kdo chcete jít lampionovým průvodem. A po 18. hodině je tady klasický program, to znamená vystoupení dětského pěveckého sboru Triangle s jejich vánočními písněmi tady ze základní školy, vyhodnocení soutěže o nejkrásnější vánoční ozdobu a pak pokus o rozsvícení vánočního stromu, nebo spíš rozsvícení vánočního stromu. Sebou si vemte prskavky, my jich máme 300 tady připravených pro vás, že vám je rozdáme, těchto 70 velkých, různé typy, jsou nějaké nové i, ale když tak si vemte i svoje, ať je tady těch prskavek strašně moc. A sebou samozřejmě je potřeba zvoneček, tak abyste mohli zkusit probudit ten vánoční stromek. Takže připomínám znova 25. listopadu od 17 či 18 hodin podle toho, kdy dorazíte sem do centra Hejnic k vánočnímu stromu. Budeme rozsvěcovat prskavky sebou, zvonky sebou, dobrou náladu sebou a budeme se tady na vás strašně moc těšit po té dvouleté odmlce. Doufám, že si to užijeme společně tak, jak to bylo předtím. Mějte se krásně a příští pátek v Hejnicích u vánočního stromu. Naschledanou.